Hlučínsko-vřesinská šlápota je už několik let spjata s naším regionem. My dneska máme Hlučínsko-vřesinskou šlápotu a její další ročník a jsme strašně rádi, že zase ten pochod z Hlučína do Vřesiny absolvuje tolik lidí a že vždycky ta akce je taková opravdu jako hodně a hodně navštěvovaná. Start akce byl jako tradičně na Mírovém náměstí v Hlučíně. Zde se účastníci zaregistrovali a připravili k pochodu. Jde vidět, že už je to opravdu velmi tradiční akce a já jsem moc rád, že lidé se chtějí zodpovědně chovat ke svému zdraví a pro to zdraví chtějí něco udělat a ta hlučínsko-vřesinská šlapota je toho jenom tím nejlepším důkazem. Už teď ráno je tady strašně moc lidí. Myslím si, že i když je pod mrakem, tak je to právě na tenhle ten pochod ideální počasí a já věřím, že všichni se těší, až si ve Vřesině dají nějaký ten párek či klobásu. A já jim moc přeju, aby tam došli ve zdraví a v pokoji. V určenou chvíli se občané vydali na trasu, každý svým tempem, podle svých sil a jako jednotlivec nebo ve společnosti svých rodin nebo přátel. Věřím tomu, že dneska by mohl padnout i rekord, který pokud vím, tak byl někde okolo 800 lidí, takže budeme velice rádi, když tuhle tu metu se nám podaří pokořit. Do akce se zapojili občané všeho věku, od dětí v kočárku až po seniory, nechyběli i účastníci čtyřnozí. Letošní trať vedla příjemným prostředím. Trať dneska máme z Hlučína po nové cyklostezce, potom směrem na Markvartovice, přes Štipky, budeme pokračovat přes Darkovice a skončíme vlastně ve Vřesině na hřišti, kde je pro všechny účastníky tradičně připraveno krásné občerstvení a možnost posezení aspoň chvilku a potom už se každý rozejde tam, kam potřebuje. Musím říct, že jsem nadšený, protože 17. ročník bych ani neočekával, že při zakládání to bude mít až takovou velkou tradici, ale teď už to vzalo za své, takže se o samotnou akci, jako je Hlučínsko-vřesinská šlápota, nebojím. V určených místech bylo možné se osvěžit nejen nápojem. Pro jistotu byly připraveny i vytištěné mapky s vyznačenou trasou. Hlučínsko-vřesinskou šlápotu absolvovalo 611 přihlášených účastníků a k tomu můžeme říct, že ještě tak 50 určitě navíc, protože byla spousta lidí, která se přidávala po cestě, takže akce byla strašně fajn. Děkujeme moc. No, tak bylo to příjemné, foukal trošku vítr, no a fajně jsme si to užili, bylo to moc hezké. Perfektně, úplně super, super. Vyšlo i fajné počasí, tak byla fajná taká túra, super. Trať byla dobrá, počasí vyšlo a šlapalo se dobře. Šlapalo se hezky, hezky, hezké počasí, takže hezky. Cílem byla obec Vřesina, kde čekalo na účastníky občerstvení i možnost odpočinku s poslechem a zpěvem účinkující kapely. Dneska tady kapela Pozdní sběr ze Vřesiny a celé občerstvení v podstatě připravuje tělovýchovná jednota Vřesina. Máme tady ještě stánek Vřeskafe, takže výborná káva určitě bude také. Jenom tak pro zajímavost, při vzdálenosti 9 km v průměru a 17. ročníku, tak to znamená, že občané Hlučínska a Vřesiny, takzvaní prajzáci, už vlastně ušli vzdálenost až do samotného Brna a zpět. Takže dalo by se říct, že vzkazuju prajzákům, že Brno už je naše. Určitě bych chtěla poděkovat pořadatelům, to je Kulturní komise Vřesina a Sport a kultura Hlučín. Samozřejmě i tělovýchovná jednota Vřesina, protože ti zajišťují vlastně to občerstvení a všem těm pracovníkům obcí, kteří zaštiťují to, že postaví stany a připraví vlastně to posazení. Velké poděkování všem, děkuju. Z Hlučína a Vřesiny Radana Doležilová.